Klášterečtí policisté pátrají po neznámých pachatelích, kteří v neděli 1. května kolem 9:30 večer okradli ženu stojící před restaurací. Ke krádeži došlo v ulici Petlerska, před restaurací U Draka. K ženě, která v ruce držela pivo a peněženku, přistoupili dva neznámí pachatelé a zeptali se jí, zda má cigaretu. Pak jí jeden z nich vytrhl peněženku z ruky a utekl s ní směrem do ulice pod stadionem. Tam dotyčná o něco později peněženku našla, avšak bez finanční hotovosti a dokladu totožnosti. V souvislosti s šetřením popsané události policisté potřebují zjistit totožnost osob zachycených na fotografiích, které se pohybovaly v inkriminovanou dobu v blízkosti místa krádeže a mohly by tak k případu poskytnout důležité informace.